jsou destinace, kam normální člověk nemůže cestovat, celá upřímně. Musíte být jako ultramagoři, abyste tam vycestovali. A jednou z těch destinacích je Kongo. Kongo je, dalo by se říci, prvním nebo druhým nejnebezpečnějším místem naší planety. Kongo je neskutečná destinace. To, co pan Hanzelka, pan Zikmund nebo pan doktor Stingle byli schopni zažívat, tak v Kongu ještě vidět můžete. Je to poslední perla Afriky, ale samozřejmě hodnota lidského života, kdybych ji přepočítal na peníze, tak je někde kolem 10 dolarů. Za 10 dolarů je tam celá řada lidí, kteří jsou schopni vás bez skrupulí zabít. Já vám popíšu mé první setkání s Kongem. Já když jsem řekl rodičům, že jedu do Konga, tak moje maminka z toho byla úplně vyřízená, byla přesvědčená, že se nevrátím, jako velká část mý rodiny. Následně jsem zavolal na tehdy ještě kongskou ambasádu do Kinshasy. Když jsem panu velvyslanci řekl, že tam chci jet na ryby, tak se mě zeptal, jestli jsem se podíval na mapu, kde se Kongo nachází a jestli jsem si o tom něco přečetl. Tak jsem mu řekl, že jo, ale co mám dělat, když tygří ryba, že je jenom tam, a on mi zavisil telefon. To byla skvělá pomoc, následně tu ambasádu teda zrušili, asi viděli proč. A vlastně bez velkých informací jsem se pustil do Konga. Přiletěl jsem na letiště, kde mě pozdravili pozdravím pro bílý, což znamená AK-47 dvakrát pod žebra. Ne četníci, ale vojáci úplně na padrť a řekli tak pas. Tak jsem dal pas, on se kouknul na pas, říká pas máte prošlý. Já mu říkám, nemám prošlý pas, je platný ještě minimálně, tady vidíte, 5 let. Odevřel na vízum a říká, vízum máte prošlý. A říkám, ne, vízum mám na 3 měsíce. Ale já to tady nevidím, že máte platný pas a vízum na 3 měsíce. A takhle ho hodil po mně a odešel. Tak jsem pochopil, co chce, tak jsem vzal 50 dolarů, dal jsem to na tu správnou stránku. Za 30 vteřin jsem byl u něj, on ten pas odevřel, objevil se nejkrásnější úsměv, který jste kdy v Africe viděli. Pán řekl, vidím, že máte, pane Wagner, platný pas a dokonce, že máte i platné vízum, vítejte v Kongu, moc si to tu užijte. Vyšel jsem před letiště a za 3 minuty mě zatkli poprvé. Za první 3 dny mě zatkli 12krát. Vypadá to tak, že k vám přijde pán v civilu a pak různý počet pánů s AKčkama, odvedou vás do takové dřevěné boudičky, kde vám vysvětlí, co jste všechno udělali nebo neudělali, co vám všechno hrozí. Ale vy už po předešlých situacích víte, co máte dělat, takže v levý kapse 5 dolarů, 10 dolarů, 20 dolarů, 50 a kilo schovaný v podrážce a podle velikosti průseru šaháte do té správné kapsy. Když přichází úsměv, tak je z něj největší kámoš. Když nepřichází úsměv, tak musíte sahat do další kapsy. Problém je ten, že každá ulice má svýho šéfa a že když vás oberou, teda, tak jdete do další ulice, kde je další šéf, takže vás takhle zatýkají vlastně do nekonečna. Ale ve finále se s nima naučíte žít, ale jenom ten pocit, že jdete po ulici a každý se za váma otočí. Úplně každý. Protože vůbec nechápou, že tam jako jde bílej člověk po té ulici. A polovina těch lidí vás k smrti nenávidí a pak se vám tam stane, že mě jako mladěsovi 10 let dozadu, když jsem tam byl poprvý, přiběh pán 80 let s bílou plastovou židlí, docupital ke mně a řekl, sire, posaďte se. Zažíváte tam neuvěřitelný kontrasty vlastně kultuře. Jestli můžu poprosit další snímek. Kongo je místo, které vlastně budete k smrti nenávidět a zároveň strašně milovat za ty věci, které tam uvidíte. Toto je řeka Kongo, která je pro vaši představu přes 6000 km celkově dlouhá, až 15 km široká a teď poslouchejte, až 500 metrů hluboká. Takže, že Amazonka je největší řekou světa, tak to není pravda. Je to řeka Kongo.
díky obrovskému průtoku vody. Běžná hloubka je tam 100-120 metrů na této řece. Když přijdete k téhletý řece, tak první, co chcete udělat, je si sednout pod palmu a začít brečet. Protože vy vůbec nevíte, co tam jako máte dělat. Protože ta řeka je tak strašně obrovská, že vlastně tam neměříte ani milimetr. Je to na druhou stranu řeka, která vám buď to dá, anebo vám nedá. Vy se můžete rozkrájet a pokud tam řeka vám nechce vydat to svoje tajemství, což je Hydrocynus goliath, gigantická tygří ryba z Konga, tak tam můžete strávit měsíc bez jediného záběru. Můžeme další snímek. Něco lehce z historie. Kongo, řeka Kongo, se dělí na dvě části, stejně jako na dvě země. Demokratická republika Kongo, avšak to slovo demokratická není zcela vystihující. Dříve se toto území jmenovalo Zaire, tam, kde proběhly ty strašné genocidy, masakry a tak dále, kde nepadla kulka a statisíce lidí se tam vybíjeli mačetama, děti, ženy, všechno. I řeka Kongo se historicky jmenovala Zaire. A potom je ta druhá strana, to belgické Kongo, a této části se říká Brazzaville. Na straně Brazzavillu byla v 60. 70. letech obrovská legenda. Jmenoval se a jeden z té rodiny stále naživu Raymond Neuville, který v 60. a v 70. letech byl na straně Brazzavillu pionýr lovu tygřích ryb. Na straně Kinshasy to byl Mark Banaux a Douglas Dunn. Potom, který byl třikrát postřelen, tak se odstěhoval z Konga. A to se bavíme o tom, že to nebyli Evropani, kteří přišli do Konga. To byli kongští obyvatelé, už kteří se tam narodili, jako běloši. Takže uměli jazyk Lingala, žili tam. Ale ten život tam byl extrémně náročný. Dneska žádná z těchto legend už tam nežije, většina z nich jsou mrtví, ale s Raymondem jsem měl šanci se setkat a vlastně vidět poprvé, jak vypadá čelist gigantický tygří ryby. Gigantická tygří ryba, latinsky s názvem Hydrocynus goliath, je jedna z pěti druhů tygřích ryb, která se nachází v subtropické a tropické Africe. Je to endemit, což znamená, že žije pouze na jednom místě v řece Kongo a nenajdete ho nikde jinde na světě. Ten menší příbuzný se nazývá Hydrocynus vitatus a je to ten druh, který najdete na Asuánské přehradě, na Nilu a tak dále. Toto je ale, kdybych řekl, že Arapaima je Mount Everest, na který se ale už dostává tisíce lidí ročně, protože už tam vyletí helikoptérou, tak tygří ryba Hydrocynus goliath s názvem Mbenga, nebo Singa, nebo Sanga, nebo Konga, záleží v které části Konga jste, tak je K2. Jestli je ve sportovním rybolovu, sladkovodním, ale i mořským ryba, která je naprosto ultimátní a není nic, co může být víc a nikdy nebude, tak je to gigantická tygří ryba z Konga. A pokud za jeden měsíc budete mít jednu rybu, která bude mít 5 kilo a zdoláte jí, tak smeknu šiltovku před kýmkoliv, komu se to podaří. Můžeme na další snímek. Řeka Kongo, můžeme dále. Největším nepřítelem není ani tak velikost řeky, jako vodní hyacinty. Vodní hyacinty byly Belgičany a Francouzi dovezeny do Konga v 60. a 70. letech do okrasných jezírek, ale ty vodní hyacinty se dostaly i do řeky a našli tam dokonalý ekosystém, což znamená, že ty hyacinty jsou tam úplně všude a ty hyacinty vytváří ostrůvky od 1 metru po velikost fotbalových hřišť. A takže to není tak, že se v klidu zakotvíte, spustíte někam pruty a čekáte, protože co 5-10 minut soupeříte s hyacinty a jsou velmi nebezpeční, protože se vám můžou zamotat i do kotevního lana a jsou i plné hadů. Na dalším snímku
Můžeme dále. Máme nějakých 40 minut. Uvidíte hlavní přístav Maluku. Toto jsou lodě, mezi kterými byste si měli vybrat na ryby. Pro mě výběr lodi byl extrémně náročný. Představte si, že přijedete do krajiny, kde si myslíte, že tam nic není, tak všechno bude relativně levný. Byl jsem vyveden z omylu v okamžiku, kdy jsem v Kinshase šel do jediného supermarketu, kde lednička stála takhle velká, 8,5 tisíc dolarů. A hliníkový štafle, který tady koupíte za dvojku, tak tam stály 3,5 tisíce dolarů. Takže v Kongu najdete buď to extrémní chudobu, anebo totální bohatství, ale já se bavím o bohatství, který je závratný, který se my vůbec nedokážeme představit. A to bohatství pochází se zlata a diamantů dalších vzácných surovin. Kongo by fakticky byla nejbohatší země této planety, ale Evropa a Amerika se velmi snaží, aby tam propukaly ty občanské nepokoje, aby tam propukaly nemoci, jako třeba ebola. Shodou okolností ebola propukla v jednom z největších nalezišť diamantů. Ebola je totiž název řeky v Kongu. Takže jsou tam velmi podivné věci a mně se staly velmi podivné příběhy, kdy tam potkáváte obrovské lodě, na kterých jsou bagry a buldozery, který si vůbec nedokážete představit, kdy ty pneumatiky jsou od země takhle vysoký, jsou naložený na lodích, které jsou gigantický a jdou proti proudu řeky Kongo asi stavět dálnice nebo rozvíjet humanitární činnost. Akorát, když já jsem je začal jednoho dne točit, tak se oddělila taková bílá lodička, přijeli 4 pánové, bílí s AKčkama, ty pánové neměli vůbec krky a položil mi otázku, proč nás natáčíte? Já říkám, no my tady točíme dokument o rybách a chytáme ryby. A on mi odpověděl velmi jasně. Řekl mi, jestli se chcete vrátit, tak tu kameru otoč druhým směrem. A tím to bylo všechno řečeno. Takže je mi Konga líto, protože ty lidé by se tam měli výrazně lépe, ale Evropa a Amerika se staráme o to, aby to tak nebylo. Hledání lodí bylo velmi zábavné, protože všechny normální lodě v úvozovkách pro bílí tam pochází z 60. a 70. letech od Belgičanů a Francouzů. To stejný motory. Takže já jsem si v přístavu našel totální vrak, který měl x děr, strašný laminát, prostě se drolil a byl jsem schopný tuto loď, za kterou tady bych nedal 500 korun, koupit za pouhých 10 000 dolarů. To byla nejlevnější loď, kterou jsem byl v Kongu schopen koupit. Motor Mariner, 40 let starý, tak jsem koupil za 8 000 dolarů, takže ještě než jsem vyjel na ryby, tak mě to stálo 18, víceméně jsem byl bez keše a toto vůbec nefungovalo. Tak jsem si říkal, motor jako celkem jde, ale jsem zvyklý, že mě chytá na první, tak si musím najít automechanika. Lodní opraváři tam nebyli. Tak jsem si našel údajně nejlepšího automechanika, který přišel, řekl, jasně, žádný problém, všechno spravím. Ten motor rozebral, trvalo mu to prostě celý den, pak ho složil a bylo mi teda divný, že na stole zbyla taková malá hromádka šroubků a různých součástek. Říkám mu, a to by mělo být v tom motoru. On říká, ne, to je v pohodě, takhle to pojede. No samozřejmě motor, jeli jsme 10 km k řece, spustili loď, motor nula. Takže jsme naložili, odvezli zpátky, to jedete ale půl dne přes to město. On to zase rozebral, zbyla zase o něco větší součástka, říká, perfektní, teď už prostě perfektní. No potom, co to udělal po třetí, tak už jsem motor nikdy nenahodil a už jsem ho nikdy na mý lodi neviděl. Takže jsem si řekl, dobrá, nebudu utrácet zbytečně peníze, tak si objednám motor z Evropy. No to jsem tomu dal. Tak jsem si objednal 150-koňovýho Mercura z Evropy a říkal jsem si, tak to za měsíc tady bude. Ten motor jsem viděl po 8 měsících. On sice za měsíc byl v tom Kongu, já jsem se na něj koukal zhruba na 2 metry za mřížema, ale pánové v Kongu za něj chtěli desetinásobek jeho ceny, aby mi ho vydali. Naštěstí jsem se tam pak následně seznámil s generálem lidové armády, milice v podstatě, pán, který studoval shodou okolností v České republice. S tím jsem tam přišel, oni mu zasalutovali a bez jediného dolaru mi motor vydali. Ještě mi ho nosili do auta.
Takže ale trvalo to 8 měsíců, než jsem ten motor získal. Pojďme na další snímek. Těžaři, velká kapitola, pojďme dál. Času málo, snímků hodně. Tak to vlastně ty rodiny splavují, stále voražství, ty obrovské kmeny z toho horního toku Konga, z ekvatoru, a tu cestu vedou třeba rok. Tak si představte, že jedou půl roku, pak prodají dřevo a zase se vrací zpátky. Takže jsou rok, rok a půl i dva roky na obchodní cestě. Trošku mi to připomíná nejstarší rybářskou firmu na světě Mustad, kdy obchodák vyjel s kufrem, měl vzorky, udělal roční túru a řekl, objednejte si a dostanete to za dva roky. Takže on udělal túru a vy jste si objednali zboží a dostali jste háčky za další dva roky a museli jste s ním počítat. Ne jako dneska, že e-shop řekne, máme 20 000 položek skladem a fakticky nemají nic, akorát to překupují od jiných. Takže takhle vlastně oni splavují to dřevo a je to jedna z jejich hlavních obživ. Na dalším snímku uvidíte, jak lidé žijí. Jo, život je tam velmi náročný na těch lodích. Umírají, plodí se a na těchto lodích žijí bez víceméně jakékoliv naší hladiny vize, humánnosti a hlavně tedy hygieny. Pojďme dále. Můžeme dále. Toto jsou architektonické konstrukce na řece Kongo, perfektní způsob, jak chytat ryby. Hodně se jich taky utopí, protože neumí plavat. Na dalším snímku uvidíte, že ty architektonické konstrukce doopravdy nejsou úplně bytelné a v okamžiku, kdy tam řachnou, tak je vymalováno. Pojďme dále. Řeka Kongo, když ji srovnám s Amazonkou, kde máte přes 3 500 druhů ryb, tak je to hrozně zvláštní, že je tam strašně málo ryb. Oni vyjedou s kruhovými sítěmi, které mají třeba 200 metrů a tohle je třeba úlovek za týden celé té rybářské vesnice. A vlastně i díky tomu si myslím, že těch tygřích ryb je tam hrozně málo, protože je to stejně jako na savaně, když nejsou antilopy, když nejsou zebry, když nejsou prasata, tak se ty lvy tolik nerozmnožují a ta mortalita je prostě mnohem vyšší. A díky tomu, že Hydrocynus goliath, ta tygří ryba, je absolutně vrcholový predátor, tak když nemá co jíst, tak se jí logicky samozřejmě tak nedaří. Můžeme dále. Trhy v Kinshase, pojďme ještě dále. Toto je dům relativně bohaté rodiny v Kongu. V tomto baráčku žije 12 lidí. Tady bych chtěl jenom poznamenat to, a možná je to kontroverzní, ale já jsem se díky těm cestám naučil říkat jednoduchou pravdu, protože ta pravda je jediná. To nejsou žádný kliky doleva doprava. My v České republice vůbec netušíme, jak nějaká chudoba vypadá. Vůbec nemáme ponětí. Poslední český bezdomovec se tu má jako prase v žitě. Naše problémy jsou to, jestli máme byt a chatu, nebo barák, byt a chatu, nebo jenom byt 1+KK. Tady se o vás vždycky někdo postará. Tam, když jste nemocný, tak prostě většinou jako umřete. Tam se o vás nikdo nepostará. Ten žlutý plastový kanistr, to je pro tu 12členou rodinu to největší bohatství, protože si aspoň můžou donést tu pitnou vodu. Takže když mi někdo říká, jak se tady máme špatně, tak doopravdy se jenom usmívám, protože o špatnosti zatím nemáme vůbec představu. Když mi někdo říká o tom zdravotnictví, jak tady doopravdy to jako taky není dobrý, tak k této otázce se ještě dostaneme. Pojďme dále. Můžeme dále? Děti v Kongu, velká kapitola. Teď řeknu něco, co je velmi brutální, ale vy to musíte vědět. Tyhle ty výpravy nejsou jenom o krásných západech slunce a východech slunce a o všem tom hezkým, ale je to o šíleným rozhodování, co je správně a co je špatně. Představte si, že přijedete do oblasti, kde umírají lidi. Malárie,
břišní tyfus, ebola a tak dále. Smrt je velmi běžná. U nás v naší civilizaci už tak na to se nekoukáme, protože tady máme fantastickou lékařskou péči. Ale tam, jako je běžný život, tak mnohem běžnější je smrt. Vyjedete do oblasti, kde vidíte, že ty lidi umírají a máte léky u sebe, které by jim mohly pomoci. Podáte jim ty léky nebo jim ty léky nepodáte. A teď si uděláme kvíz, protože Češi by měli být hrdý národ a říkat pravdu. Tak kdo z vás jim ty léky podá? Teď zvedněte ruku. Okay. Teď zvedněte ruku, kdo jim ty léky nepodá. O něco méně. A vy, co jste se nepřihlásili, tak jste vyřízený. Vy jste ti nejhorší příklady. Protože nejhorší je žádný rozhodnutí. Vy tam ty rozhodnutí musíte dělat. Na to rozhodnutí nemáte hodiny, ani desítky minut, ani minuty. Vy to rozhodnutí musíte udělat teď. Takže faktická drsná pravda. Samozřejmě každý rád pomůže. Ale v těchto místech hodnota lidského života je naprosto mizivá. Vy, když ty léky podáte a ten člověk přežije, tak velmi pravděpodobně vám nikdo ani nepoděkuje. Je to prostě vůle, vyšší vůle. Když ty léky podáte, ten člověk zemře, tak máte obrovskou šanci, že vás popravějí, protože je to vaše chyba. Ale nepopravějí jenom mě, protože já jsem to rozhodnutí udělal, ale popravějí celý můj štáb. Což jsou kluci, se kterými já natáčím od mých 18 let, moje rodina, který stojí za mnou, mlčej, jsou absolutně loajální, ale já jsem ten, který musí udělat to rozhodnutí a já bych byl ten, který případně, kdybych to náhodou přežil, musel vysvětlovat jejich rodinám, protože dneska ty rodiny mají, proč jsem je nedovedl domů. Takže hádejte, koho si vyberu. Samozřejmě si beru vždycky moji rodinu. A tak to je. Pokud toto rozhodnutí nejste schopný udělat, tak do těch míst nemůžete jezdit. Stejně jako já jsem se nikdy nedotkl cigaret, nikdy jsem se nedotkl alkoholu a nikdy jsem se nedotkl drog. Odsuzuju to, ale v okamžiku, kdy mě na horním toku Konga moji rodinu obklíčí 12-15 kluků, kdy nejmenšímu je 6, nejstaršímu je 13 a každý má AK-47 a zastřelí vás jenom z toho, že by je to mohlo pobavit, tak mě a mým klukům zachrání život to, že nejstaršímu dám cigaretu. Můžete mě odsoudit? Je to tak, neměl bych to dělat, ale díky tomu já dovezu ty kluky mý domů. Takže tohle je brutální pravda o těchto místech, která nezní možná politicky správně, ale tak to je. Protože vy, když tam pojedete a tyto informace nebudete mít, tak budete říkat, proč nám neřekl ty hrubý fakta, protože jinak bychom sem třeba nikdy nejeli. Tak to je. Afriku nikdy nemůžeme změnit. I když se o to teď velmi intenzivně snažíme, tak je to ale strašlivá chyba, která nás doběhne a následující generace budou strašně trpět za naše vlastní chyby. Pojďme na další snímky. Děti v Kongu jsou úžasné. Samozřejmě není jejich chyba, že následně se z nich stávají zvláštní lidé, kteří neznají hodnotu života. Za to samozřejmě můžou jejich rodiče. Tam každý kluk má v 5-6 letech vyřezanou prostě zbraň a považují za hrozně jako cool, že běhají a střílí po sobě. Akorát následně za další 3-4 roky ty dřevěné zbraně vymění za ty pravý. Můžeme dále. K moderní medicíně ještě taky velmi kontroverzní téma, ale víte, vždycky ta mince má dvě strany. My jsme hrozně rádi, že nám přežívají lidé kolem nás, naši příbuzní, že jsme schopni udržet naživu lidi, kteří by normálně ve volné přírodě nepřežili. Ale musíme si přiznat, že my nejsme nic jiného než živočišný druh. My jsme prostě součástí živočišných druhů, součástí přírody. A je jediný živočišný druh na světě, který porušuje přírodní rovnováhu, a to jsme my. A samozřejmě díky tomu, že vyvíjíme léky, které udržují na světě lidi, které by volná příroda nepustila dále, tak díky tomu je to život na dluh. Život na dluh nikdy nefungoval, nikdy nefunguje a nikdy fungovat ani nebude.
Což znamená, že my nebudeme trpět, ne naše děti, ale následující generace budou strašně zeslabený a nebudou schopni čelit civilizačním nemocem. A to si třeba někteří jiné kmeny nemůžou dovolit. Některé amazonské kmeny, třeba kmeny na Gvineji, ty třeba slabé jedince nenechají jít dále a nepustí je v životě dále. Tady by za to šli do vězení, ale tam je to jediná šance. Protože my často si myslíme, že evoluce skončila naivně. Za jeden lidský život nevyroste ani velký dub. Tak možná trošku vyroste. Ale evoluce pokračuje. A samozřejmě jich nejsou miliardy, miliony, ani stovky tisíc. Jich je v tom kmeni 40-50. Takže oni, když udělají chybu, tak je to doběhne velmi rychle. A je to počátek konce jejich civilizace. Můžeme dále. Jiná kultura, jiný mrav, takže tam nejíte svíčkovou, knedlové přozelo, jo, ani halušky, jíte tam červy, brouky, opičky, často to, na co se chodíte dívat do zoologických zahrad samozřejmě. Pojďme dále. Bushmeat a tak dále, můžeme ještě poskočit. Teď se dostaneme k mé lodi. Toto byla loď, která stála těch 10 000 dolarů. Takovéto kulturní prostředí. A to je už zhruba po nějakém měsíci oprav. Kdy to opravovali oni? V ten okamžik já jsem v opravách lodi vůbec neměl tušení. Následně jsme tu loď vzali na vodu, ujeli jsme zhruba 500 metrů a mě se z té lodi vyrval zhruba metr na metr podlahy. Ale my jsme ji utopili. Když jsem při podrobnějším průzkumu zjistil proč, tak jsem se nestačil divit, protože nějaký žebrování moc neříkalo, laminátováním taky nic moc neříkalo, ale každopádně oni tam položili ty laminátové desky a přibili je k sobě šroubama, teda hřebíkama a šroubama, ale přibili je ze spodu, skrz dno, takže v tom dně bylo stovky šroubů a hřebíků, pak to přetřeli barvou, no já jsem vjel na vodu a vyrvalo se mi okamžitě dno. Takže jejich opravování je velmi zvláštní. Ku příkladu, když je uvidíte opravovat vrtačkou, tak oni tu vrtačku nedají do zdi, do zásuvky, ale oni s ní začnou točit ručně. Takhle. A tím vlastně vrtají ty díry do té lodě. Na dalším snímku můžeme ještě dále. Tady už vidíte tu moji kompletní loď po těch 8 měsících, ale takový humorný příběh. Já potom, co jsme to teda všechno vybojovali, tu loď a tak dále, ten motor, tak než jsme vypluli na tu velkou expedici, která měla trvat 2 měsíce, tak jsem je poslal pro benzín. Poslal jsem je pro 2300 litrů benzínu. Dal jsem jim na to peníze, pánové zmizeli na celý den a odpoledne k večeru přijíždí kamion, přistál teda s těma strašnýma sudama. Já se tak na ty sudy koukám a už v ten okamžik mi bylo něco divného. Tak jsem k těm sudům přišel, takhle jsem to oblíz s tím prstem, koukl jsem se na to a říkal jsem si, to jako není možný, to se mi jenom zdá. No fakticky to dopadlo tak, že přivezli 2300 litrů nafty. Což samozřejmě ze začátku jsem si myslel, že to byl omyl. Ne, ale byl to záměr, protože samozřejmě, co já bych s tou naftou dělal. Takže kluci si pak následně vykšeftovali a já jsem se musel sebrat a dojet si pro 2300 litrů benzínu. Takže Kongo vás prostě naučí, že to, co si neuděláte sami, tak vás buď to bude stát strašný peníze, anebo to vůbec nebudete mít. Další snímek, toto je vesnice Maindombe, zhruba nějakých 140 kilometrů od Kinshasy. To byla na dlouhou dobu naše hlavní základna. Pojďme dále. Můžeme ještě dále. Tak to je pohled na jedno rameno té řeky. Tady zdaleka nevidíte celou tu řeku. Toto je v oblasti Maindombe. Pojďme dále. Ano, tady je pohled z řeky. Můžeme ještě dále. Jinak krajina nádherná, zase můžeme dále, tady je Černá řeka. Toto byl šéf, prezident, náčelník té vesnice a setkání s ním pokaždý mělo stejný průběh. Zapomeňte na to, že byste tam šli chytat, jen tak, bez jakéhokoliv nepovolení, ale schválení toho náčelníka. To by pro vás mohlo mít jako katastrofální následky, včetně těch finálních.
Takže vy za ním musíte jít a strávit s ním třeba 2-3 dny. Já jsem jazyk Lingala vůbec neovládal na začátku. On neovládal jakýkoliv jiný jazyk, takže my jsme tam seděli, on byl zmalovaný nějakýma verzatelkama, na sobě měl deku nějaký divnomeč, který měl v ruce, kolem stály ty chlapi s těma kalachama a tak jsme si povídali 2-3 dny. Pořád mi nalejval nějakou strašnou tekutinu neidentifikovatelnou, kdy si kladete jenom otázku, jakou barvou plamene by to hořelo. A potom teda po těch 2-3 dnech on vstane, přijde k němu nějaká paní se slepicí, tím mečem té slepici uřízne hlavu, takhle na vás všude dá tu krev, pak ty střeva takhle na vás rozhazí, pomodlí se nad váma, zamává tím mečem a řekne a teď jdi a chytíš velkou tygří rybu. Což se fakticky nikdy nestalo po jeho teda rituálu, ale musíte tím projít, jinak byste tam nemohli ty ryby chytat. V okamžiku, kdy tím projdete, na té řece si můžete dělat, co chcete a jste relativně pod jeho ochranou nedotknutelní. Poprosím o další snímek. Národním sportem je tam fotbal. Dodnes jsem nepochopil pravidla hry, protože na jedné části hřiště 100 dětí, na druhé části hřiště 150 dětí. Nemají míč, ale mají vlastně oblečený, svázaný různými provazy a látkou. A všechny hráče vidíte v prvních 5 minutách. Vůbec nevím, kdo hraje proti komu. A za 5 minut je nevidíte, protože je tam všude tolik prachu, že nevidíte vlastně vůbec nic. Můžeme dále? Pojďme dále ještě. Výroba dřevěného uhlí je tam hlavní zdroj obživy, jednoduchý, protože je relativně bezbolesný. Až říkám bezbolesný, tak na naší poslední expedici jsme viděli, byl velký milíř, no a přišel tam takový 20-letý kluk s takovou 5-metrovou tyčí a začal do toho šťouchat. A my na něj nešťouchej do toho tak moc, jinak ti to může bouchnout. A on tak mávnou rukou a zase do toho milíře. Za 10 minut to udělal bum, vyletěl 10-metrový oheň, z ohničku vyběh hořící černoušek, doopravdy vypadalo to jak z nějakého komiksového příběhu. My jsme k mu naběhli, naskákali na něj, měl celý nohy úplně spálený a Dan, kameraman, který jezdil na záchrance, říká, ošetřil, říká, hlavně na to nic nesmíš dávat. A on za 2 hodiny přišel a byl celý opatlaný v medu, úplně prostě nohy zavřený medem, nevím, asi nějaký prostě kulturní recept, medicína. Od té doby jsme ho neviděli, tak moc nevím, co se s ním stalo. Pojďme dále. Tady hlavní zdroj obživy, uhlí, můžeme ještě dále, a dřevo. Tady vidíte, jak vlastně vypalují ty velké části, když někdo chce zúrodnit půdu nebo si postavit dům. Pojďme dále. Ještě jednou Maluku, trhy. To, co tam jíte, můžeme ještě. Dále, prosím. Tak to vypadá pobočka ČSOB v Kinshase. Ty bankovky jsou neidentifikovatelné. Víceméně, když si jdete rozměnit 100 dolarů, tak musíte jít s igelitkou. A ta plastová židle a plastový stoleček je tam známka obrovského bohatství. Na dalším snímku uvidíte ty jejich místní lodě, což je fakticky vydlabaný kmen a ta plachta není úplně plachta, nebo ona je to plachta, ale je to sešitý igelit z mnoha kusů a tak oni jsou schopni dostávat se pomocí větru proti proudu i stovky a stovky kilometrů. Oni tam nic moc nemusí řešit, protože vždycky ve vesnici přespí. Hlavní jídlo je tam fufu na pondu, což je takový špenát s takovým divným knedlíkem. A pro bohatší lidi je tam fufu na matembele, což prakticky chutná úplně stejně, akorát je od toho něco dražší. Můžeme na další snímek přejít. Tady už na tomto snímku vidíte, že je to skutečně igelit, který oni různě tak sešívají. Ale je neskutečný, co jsou schopni tím projet. Můžeme dále. Tak to po tom, co jsem neuspěl s mojí lodí a s mým motorem, tak tohle byla moje první bárka, která byla tak různě prostě zbouchaná ze dřeva. A motor, který mi dal Mark Banaux, poslední pionýr, který v Kongu žije, 20, ale byla to pro mě obrovská pomoc. Na dalším snímku uvidíte tu černou řeku. Je to jeden z posledních kusů pralesa,
na tom spodním úseku. Následně, kdybyste se dostali do oblasti ekvatoru, tak tam je nejméně probádaný deštný prales na světě, ještě mnohem méně probádaný než deštný prales v Amazonii. Pojďme dále. Tohle byla moje první tygří ryba. Byla to moje první tygří ryba po 6 týdnech, co jsem v Kongu strávil. V ten okamžik to pro mě bylo splnění mýho životního snu. Vlastně obrovská ryba, ale zároveň jsem se v ten okamžik do Konga absolutně zamiloval. Protože když jsem si řekl, zkusil představit, že ta ryba může být 5x, 6x, 7x, možná 10x taková, že vlastně tohle je malá velikost, tak jsem si říkal, že jestli je nějaká ryba na světě, po který doopravdy toužím a se kterou se chci setkat, tak je to gigantická tygří ryba v Kongu. Má 32 zubů, jestli pak víte, jako jiný zvíře. 32 zubů. Člověk, přesně tak. Ne každý teda. Pojďme dále. Zajímavostí je rybaření. Já, když jsem se s Markem seznámil a s Raymondem, tak mi říkali, musíš chytat na rybky, které budou mít třeba 20 až 40 cm a musíš chytat na 8 trojháčků. Já jsem se tak na ně koukal, říkám, to nemyslíš vážně. Jak velký trojháčky? A oni říkali 3-0, 4-0. Takže fakticky to vypadá tak, že na té rybce je víc kovů než masa. 4 trojháky nalevo a 4 trojháky napravo. Já jsem si říkal, no tak to je blbost, to možná 30 let dozadu, 40, já budu chytat sportovně na jeden jednoháček. Tak po 3 týdnech jsem měl první záběr a viděl jsem maximálně překouslou rybu. Tak jsem si říkal, tak jednoháček ne, tak dám 2 jednoháčky, zase 2 týdny jsem nic neměl. Tak pak jsem zkoušel chytat 3 trojháky, 4, 5, 6, 7, 8, nefungoval vůbec nic. Tygří ryba je nejrychlejší ryba na naší planetě. Její rychlost dosahuje kolem 120 km v hodině. Ona loví siluety, což znamená, že extrémní rychlostí jede pod hladinou, zaútočí na rybu, ale zaútočí na ní tak, že ji překousne, vyplivne, otočí se a teprve si vybírá, jestli sežere ocas nebo hlavu. Podle druhu ryby. V tlamě nemá jediný milimetr masa. To je jenom kost. Tam se fakticky ten háček nemá vůbec kam zaseknout. Takže po všech těch letech, který jsem v Kongu strávil, tak vám můžu říct, když za 5 týdnů budete mít 5 záběrů a z těch 5 záběrů vytáhnete jednu rybu, tak je to extrémní úspěch a zase kšiltovku před každým. Pojďme dále. Řeka Kongo, velmi romantické místo, ale budete z něj šílet. Pojďme dále. Takto vypadá můj typický den strávený v Kongu. 4 km řeky nalevo, 5 km řeky napravo, 40 stupňů ve stínu, žádný stín tam není, a vy jste na lodi, která má 5 metrů. Vy a 3 lidi další. Takže jste tam od 6 od rána do 7 do večera. Pořád v jednom místě. To si fakt povídáte sami se sebou. A řeknu vám, jak dopadla moje poslední expedice. Takhle tam sedím 14 dní, prostě totální mišuge, nic se neděje. A po těch 14 dnech, co tam sedím, prut se ani nehnul, tak můj levej prut udělal. Jsem si říkal, super, 50-kilová pletenka váj. Tak jsem to smotal, nebyla. Bylo překouslý lanko na 160 kilo. Takhle se třepete, můj kameraman udělal jenom, protože ten ani nestačil zapnout kameru, aby tohle natočil po 14 dnech. V ten okamžik ten prut chcete vzít a rozsekat ho o tu loď, nebo ho zahodit. A neuděláte to jenom proto, že byste neměli na co chytat. Tak takhle se tam třepu, říkám, životní šance. A přesně 30 vteřin potom můj pravý prut. To stejný. Ve 2 minutách ztratíte 2 životní ryby, pak jsem tam 3 týdny znovu čekal a pak jsem jel domů. Takhle jsem strávil 5 týdnů v Kongu. Takže věřte mi, když říkám, že tu řeku nenávidím,
ho nenávidím, tak ji nenávidím. Ale když vám říkám, že ji miluju, tak ji miluju taky. Prostě je to láska a nenávist. Vlastně žádný tak brutální místo nenajdete, ani co se týká lidí, ani co se týká ryb, ani co se týká té řeky. Ale potom, když se vám to povede, tak je to něco neuvěřitelného. Můžeme dále. To jsou ty místa, kde ty tygří ryby loví. Takzvaný přírodní drift. Místa, kde třeba ze 30 metrů hloubky ta řeka padá do 150. Ta řeka vytváří obrovské turbulence, kde se zachycuje přírodní potrava. Za tou se stahují menší rybky a tam vlastně vyráží lovit ty velké tygří ryby. A loví siluety, což znamená, že ona jede rychlostí a útočí do hladiny. Můžeme dále. Toto je to, o čem jsem mluvil, vodní hyacinty. Takže vy chytáte za lodí a to není, že si položíte pruty a čekáte. Vy ten prut musíte přendávat doleva, doprava, nahoru, dolů. Když ty hyacinty se vám do toho zamotají, musíte velmi opatrně postupovat od kotvice, dojet k tomu hyacintu. Ty hyacinty jsou plný útočných zmí, takže vždycky musíte mít mačetu. A xkrát jsme ji použili, protože ty útoční zmije jsou pěkný mrchy, vím to z vlastní zkušenosti. A samozřejmě ty hyacinty jsou tak velký, že se vám můžou zamotat i do kotevního lana. Co se týká těch místních lodí, tak to je neuvěřitelné, jak jedou pomalu proti tomu proudu a často jedou kolem mě. A je to, já tam vždycky vypadám jak naprostej bezdomovec. Mám vousy, prostě špinavý hadry, strašně smrdím 100%. A ta loď jede 20 metrů kolem, ale oni neznají modrý oči a neznají blondětý vlasy. A velmi často se stává to, že celá loď vstane a začne křičet Jesus, Jesus, Jesus. A já vstanu a říkám, ano, ano, dobrý den, jsem to já skutečně. Ale je to obrovská výhoda, ale samozřejmě taky se občas stane, že ten pán vytáhne jako nějaký pistoli. I se po nás xkrát střílelo v Kongu. Ze zábavy, dokonce nám i potopili loď. Můžeme dále. A teď pojďme rychleji. Je tam spoustu endemitických druhů ryb, které neuvidíte nikde jinde na světě. Pojďme zase dále. Toto je třeba mpoka, jazykem lingala, toto je kamba. Jsou to ryby, které jsou endemiti. Toto je nilský okoun. Já jsem do té doby, než jsem do Konga vyrazil, a nikdo to neviděl z mých kamarádů, že v Kongu je nilský okoun. Lates niloticus, tato ryba může dosáhnout až 200 kg hmotnosti. Takže určitě tam velký niláci žijí, ale nikdy jsem se nesetkal. Tohle je možná největší sladkovodní ryba světa, která se nazývá kamba. Podle místních může dosahovat váhy až 1 tuny a délky kolem 6-7 metrů. Já jsem se s ničím takovým nesetkal, ale můžu vám říct, že tuto rybu jsem vytáhl, měla 45 kg a byl to můj nejbrutálnější souboj v životě, kdybych odpřísáhl, že ta ryba má 150 kg. Když se na tu rybu podíváte, tak má obrovský ploutve, v tom proudu strašně silná, ale co je mnohem zajímavější, je to, jak má velký oči na suncovitej druh. A hlavně má modrý oči. Takže ta velikost očí a barva jasným důkazem toho, že ta ryba je schopná vidět a že žije ve velkých hloubkách. Takže kdyby mě někdo řekl, že bude ryba, která má 500 kg a vejš v jakýkoliv jiný sladkovodní řece světa, tak řeknu blbost, sítě, dynamity, šňůry, ty řeky jsou prochytané. Ale Kongo, kde je hloubka až 500 metrů a víme, že kyslík je až dolů a místní nemají žádný sítě hlubší než 5 metrů, žádný silný šňůry, ani to neskoušej, tak je skutečně velká pravděpodobnost, že to žádná povídačka není. Pojďme dále. Můžeme dále. Nástraha, okovaná, pojďme dále. Takhle to vypadá, když si tygří ryba za vteřinu pučí na vaši nástrahu, překousne ji a v tento okamžik se bohužel rozhodla nesníst teda ocas, kde byly mý háčky, ale tu hlavu. A pak zase 14 dní nula. Pojďme dále. Tady se ta tygří ryba rozhodla sníst ocas a hlavu mi nechat zase. Takhle to vypadá, když ta tygří ryba stiskne, 32 zubů ostrý jako žiletky a ty zuby má stejně jako žraloci výklopný, což znamená, když ten zub se jí vylomí, tak tam čeká už další. Tak to vlastně já cestuju, protože benzín je tam velmi, velmi těžko dostat,
takže se vždycky přikotvím k nějaké lodi, jedu třeba den, dva, tři, vyberu si oblast, tam chytám, čekám na jinou velkou loď, zase se přikotvím a jedu dalších několik set kilometrů proti proudu. Život na těch lodích velmi zvláštní, náročný, můžeme dále. Takhle tam třeba mě žena připravovala místní oběd, pár malinkých rybiček, můžeme dále. Setkáte se tam, pojďme na další snímek, i s albíny, což je vlastně, jsou černoši, ale jsou albíny, většinou nekončí velmi dobře, protože jsou rituálně snědeni tito lidé. Pojďme na další snímek. Můžeme dále. Řeka Kongo a rybolov na ní. Nádherný západy, východy slunce, avšak často velmi, velmi depresivní. Toto jsou jedny z mála, možná vůbec jediné snímky výskoku tygří ryby nad hladinu. Pojďme to projet rychleji, čas nám běží. Pojďme postupně, až se dostaneme na další snímky, tak jestli můžu poprosit přepnout zase o něco dále. Ještě dále, pojďme. Tady vidíte vlastně, jak je ta ryba dynamická. Vám šňůra vede pořád 150 metrů za loď, ale ryba skáče 50 metrů na vašem pravoboku. Pojďme dále. A pojďme klidně rychleji, až se dostaneme na samotný konec. Můžeme dále. Ještě. To jsou mý přátelé v Kongu. Veselí jsou to kluci. Tady vidíte tu hladinu posetou těma hyacintama, který vás neuvěřitelně míjí. Vy se nima musíte proplítat. Tady je vlastně místní styl rybolovu. Můžeme na další snímek. Používají vlastně dva pirogy, kánoje. Tu kulatou síť vlastně rozprostřou dokola, stáhnou ji a toto je běžný úlovek za ten celý den. Jsou to ale i nádherné rybičky, často se jedná vlastně o akvarijní kousky. Toto je kamba, je to ryba, která vydává velmi zvláštní zvuky a je to i ryba, která je velmi dobrá na tygří rybu. Toto je další zajímavý způsob obživy, jestli můžeme vrátit snímek. Tady vlastně oni sítí, obkrouží rákosí, do toho rákosí vlezou. To rákosí je plný nejenom ryb, ale bohužel i hadů. A to rákosí vysekávají a přehazují ho na druhou stranu. Fyzicky extrémně náročné a trvá jim to třeba dva dny a pak z toho mají třeba 10 kilo ryb. Toto je snímek ve 2 hodiny odpoledne, když na řeku Kongo jde velká bouřka. To doopravdy je mnohem lepší z té řeky zmizet. Můžeme dále? Můžeme dále. Bavili jsme se o nemocnicích. Tak víte, když někdo říká, že je jako tady špatná zdravotní péče, tak zase bych toho člověka hrozně rád vzal a vzalo se mnou do Konga na nějakou výpravu. Máme tu nejlepší zdravotní péči na světě. Fakticky mě baví to, když nám někdo dává za vzor tu Ameriku. Víte, přátelé, Sex ve městě není Amerika. To je seriál. Pravá Amerika vypadá kukuřičná farma, 70 mil kukuřice, kukuřičná farma, 50 mil kukuřice a další kukuřičná farma. To je pravá Amerika. A když v té Americe, kterou nám dává každý za vzor, a já ji mám rád, je tam spoustu pozitivního, dejte k zubaři, tak se dotknete kliky a už jste v tom za 200-300 dolarů. Tady doopravdy si nemáme na co stěžovat. Tak pojďme si ukázat nemocnici v Kongu. Tam to byl pan doktor, tohle je jeho stůl, všechno, co má. Pojďme dále. Tohle je pooperační, kde pan doktor si umývá ruce nebo nástroje. A pojďme ještě o snímek dále. Dámy, kdybyste chtěli porodit, dát život v Kongu, tak tohle je porodní sál. Takže myslím si, že můžeme společně zhodnotit, že se asi nemáme tak úplně špatně. Nemocnice na velmi vysoké úrovni. Žádná ryba mě tak nepotrápila jako tygří ryba v Kongu. Žádná. Než jsem tu velkou chytil, tak jsem tam strávil 9 měsíců. Měl jsem elefantiádu, měl jsem 5 malárií ze svých 7, měl jsem břišní tyfus, uškla mě zmije útočná, několikrát se po nás střílelo. Když jsem si to vlastně tak sečetl, tak jsem si říkal, že musím být úplný magor. A můj štáb teda taky, že mě doprovázal. Až to teda cinklo, po těch 9 měsících, pojďme na další snímek, jsem zdolal tuhle tu rybu, která měla přes 50 kilo,
Je to jedna ze tří největších tygřích ryb, která se kdy chytila. Byl to obrovský emoce, ale řeknu vám dva příběhy, které jsou k tomu spojeny. Můj producent, když jsem tam natáčel z Discovery Channel, kdy jsme tuhle rybu chytili, vlastně produkoval seriál mě a nějakému Bearovi Grylsovi, což je člověk, který vždycky seskočí někde z letadla, z helikoptéry a někam jde. No a jak si občas o nás některé národy myslí, že jsme předevčírem slezli z palmy nebo z baobabu, a ono to tak fakticky není, jak dokazujeme třeba i co se týká rybářského umění, tak najednou sedím v té lodi, dělám si něco u motoru a najednou koukám, jak ten David pije vodu z toho Konga, z té řeky. To jsem si myslel, tak to nemůže myslet vážně. Ten se minimálně pos. A říkám, Davide, uvědomuješ si, co děláš, jo? Že tady jako fakticky můžeš umřít nebo ohrozit naši expedici. A on se tak na mě koukal, oplácaný tím krémem s tím anglickým kloboučkem. Říká, prosím tě, já vím, že první 3 cm jsou dezinfikovaný sluníčkem, takže jako můžu pít. Jsem si říkal, dělej si, co chceš. Téhož dne odpoledne, já tam jsem, David pije tu vodu a najednou tupá rána do špičky. Říkám, co je? Tak jsem se tak vykouk, David takhle pije tu vodu z té řeky a setinu vteřiny pod ním proplavala úplně schnilá osoba, jako mrtvý tělo. No, jestli jsem si do té doby myslel, že nejde hodit 3-metrovou šavli do dálky, tak dneska už vím, že jde a jde vyměnit zhruba 10 barev za 30 vteřin. Od té doby tu vodu nepil. A ten druhý příběh, už jsme se vraceli, tuhle rybu jsem chytil a to bylo takový jako nikdy víc Kongo. Už toho riskování bylo dost, mám tu rybu, jestli chytím o 2 kila těžší, no a co? Stačilo to, příliš velký riziko. Říkal jsem si, to je maximum. No a vracíme se a uprostřed řeky vidím, že se najednou něco hejbe na hladině. Jsem si říkal, může to být ještě žijící člověk, tak jsem to přijel a byl to umírající sumec, který měl u hladiny hlavu. Tak jsem ho vzal, obrovská, takhle široká hlava, čekal jsem tu váhu a já jsem udělal takhle a za tou prsní ploutví ten sumec byl překouslej. Ta ryba v celku musela mít 75 a 70 kilo. A že je tam tygří ryba, která takhle velkýho sumce překousla jedním kousnutím ve vteřině. To tahle ryba, co tam byla, by nikdy nebyla schopná udělat. Takže otázka, jaká je maximální velikost tygřích ryb, jestli je to 100 kilo nebo 150 kilo. A tak je otázka, jestli technicky jsme schopní a fyzicky jsme schopní se s tak velkou rybou poprat. Ale to už čeká na vás, na další generace, abyste Kongo prozkoumali, objevili a třeba jednou se setkali s metrákovou tygří rybou. Já už toho mám dost, já radši katlov. Moc vám děkuji za veškerou pozornost, za to, že jste dneska přišli, že jste podpořili nejenom juniorský šampionát, ale i nás tady všechny, celý organizační tým. Máme radost a budeme se snažit vás nesklamat do dalších let a setkat se po páté příští rok a udělat z toho zase větší akci a celkově tradici pro náš sport. Moc vám za to děkuji, velmi si to vážím, mám vás rád. Díky moc. Tento potlesk patří Jakubovi Wagnerovi. Díky a chraňte si vaší zemi, dokud vám ještě stále patří.